Dobrý večer, vážení přátelé. Vyslyšel jsem vaše mnohé prosby, abychom si tady udělali pořad s paní učitelkou Ivanou Cunninghamovou. Tak tady máte. Paní učitelko, já vám přeji dobrý večer a vítám vás opět na vlnách studia Veta Svobodného rádia. Já vám děkuji, pane kapelé, a zdravím vás a zdravím i všechny posluchače Svobodného rádia. Tak školství, to je taková, řekl bych, vřet na současné době. Teď zase se stalo, že se zavřely školy. Platí to teda i na vás? Máte i vy zavřenou školu a děti musí být, nebo studenti musí být doma? Ano, i u nás to tak platí. Původní plán byl zavřít pouze teoretickou výuku a že děti zůstanou na odborném výcviku. To bylo v době, kdy vlastně neplánovali ani uzavření těch základních škol a nakonec ve stejnou chvíli, kdy uzavřeli i ty základní školy, uzavřeli i odborný výcvik, takže ani naši žáci nechodí ani do školy, ani na odborný výcvik. Paní učitelko, teďka mi řekněte, prosím vás, to mě zajímá hrozně moc a já si myslím, že i naše posluchače, jak probíhá ta distanční výuka a jak se k tomu staví žáci, kantoři a jestli se vůbec na tu dálku ty děti nebo ty studenti přinutí, aby se učili? Co se týká středního odborného učiliště, tak tam pochopitelně jsou všichni naštvaní, protože manuální práci prostě nemůžete učit distančně a v podstatě nemůžete učit distančně ani odborné předměty. Faktem je, že některé předměty na středních školách, popřípadě na gymnáziích, se distančně dají svým způsobem učit, ale domnívám se, že situace na učilištích a zároveň i třeba na základních školách, na těch prvních stupních, je natolik specifická, že tam je skutečně potřeba interakce s tím kantorem. Já potřebuju ty děti vidět, koukat jim do očí, protože Pepíček mi odkejvá, že všemu rozumí a já mu vidím prostě na očích, že vůbec neví, která bije. Takže v tomhle směru je to úplný nesmysl. Já bych jenom chtěla upozornit na to, že když na jaře se rozhodli uzavřít školy, a stalo se tak ve středu 11.3., kdy byli žáci naposledy ve škole, tak bych chtěla říct, že už toho 11.3. se nám začaly hrnout e-maily s nabídkami platform, jak učit distančně a zprostředkovatelů na jejich pomocí nich, kteří jsou ochotni udělat jednak školení pro učitele, jednak poskytnout nějakou platformu a podobně. Takže z toho vidíme, že ta distanční výuka byla už dávno připravovaná. Další věcí je, že určitě je potřeba jak žáky, tak učitele na tu distanční výuku nějakým způsobem připravit. Neznamená to jen technické vybavení, konec konců oni začali uvažovat o dodání nějakých notebooků na školy pro sociálně slabší žáky a podobně, ale uvědomme si, že to přece není jen o dostatku těch počítačů, ale že musíte mít také kvalitní připojení, které prostě v některých místech není, a nebo někteří rodiče si nemohou dovolit platit takový objem dat pro svoje děti, aby, jak si to bylo, neomezené, nevyčerpatelné. Takže rozhodně tam vidím tyhle dva problémy. Myslím si, že na začátku se s tím všichni vyrovnávali, jak mohli, převážně tam, kde se dalo, tak prostě se ta výuka praktikovala mailem, protože školy na to nebyly připravené a neměly žádné platformy, ale v okamžiku, kdy povolili vlastně alespoň návštěvu těch posledních ročníků, tak okamžitě všichni učitelé se toho chytli a chtěli ty konzultace, aby ty žáky zase mohly připravovat tváří v tvář.
protože prostě ta distanční výuka, jak říkám konkrétně u nás, pro budoucí řemeslníky je naprosto nemožná. Já se taky chci zeptat, ne každý, vy jste se o tom zmiňovala, a o tom systému připojení, kvalitním, nekvalitním, ale ne každý z žáků prochází z tak movité rodiny, že disponuje ta rodina nějakým počítačem, nebo co se děje s těmi žáky, nebo vůbec existuje nějaký žák, student, který oznámí, my nemáme doma počítač, já se nemůžu připojit. My máme na celou školu, pokud vím, zhruba 30 nebo 40 takových žáků a uvědomme si, že spousta žáků skutečně řeší tyhle věci třeba přes jejich chytré telefony. A představte si tu velikost toho displeje a že máte na tom chytrém telefonu, já nevím, psát nějaké slohové práce nebo kreslit nějaké nákresy a podobně. Takže samozřejmě tohle je nesmyslné. No a prostě pokud ten žák to připojení nemá, tak my s tím nic nenaděláme. Jediné, co byla rada, tak jděte do knihovny a podobně, ale i ty byly postupně zavřeny. Takže tam prostě není šance a vlastně to zůstává tak nějak na těch žácích a na jejich osobní zodpovědnosti, nakolik se vynasnaží třeba přes kamarády komunikovat a nějakým způsobem tohle vyřešit. Já musím říct, že překvapivě, ačkoliv angličtina není profilový předmět pro učně, tak většina mých žáků se skutečně statečně snažila se s tím nějakým způsobem poprat. Ovšem na druhou stranu, myslím si, že třeba maturantům a podobně do toho takzvaně házelo vidle právě ministerstvo a vlastně zcela zmatená prohlášení ministra Plagy, protože pokud v první řadě řekne, že pokud se školy neodevřou do tehdy a tehdy, tak vlastně se maturity konat nebudou a dostanou to, prostě to dostanou ty děti. No počkejte, tak počkejte. Ten okamžik většina z nich začala počítat to s tím, že prostě maturity nebudou. To mi chcete, paní Cunninghamová, říct, že se rozhodlo na ministerstvu školství, že když tady bude ta situace špatná, takže se maturity nebudou provádět a ty děti dostanou maturitní vysvědčení, aniž by skládali závěrečnou maturitní zkoušku? Teď mluvím, pane Kapale, o tom loňském roce, jaká byla ta situace v tom loňském roce. A oni skutečně řekli, že pokud do 30. dubna, tuším, se neotevřou školy, takže je velmi pravděpodobné, že ty maturity jako nebudou a že to ty žáci dostanou za absolutorium. Skutečně tohle řekli, což podle mě je naprosto katastrofální. No to je prohlášení, demotivující. Samozřejmě ano, protože já si pamatuju na, už je to teda, to je strašně dlouho, ale kdyby mi tohle to někdo řekl, no tak ježišmarja, škola jde úplně stranou a budu se věnovat jiným aktivitám, takže my se blížíme k tomu, co prosazují od začátku Piráti, kteří tvrdí, že by se snad měl být základem maturit toho papíru, teda maturitního vysvědčení, jenom přihláška a účast v té škole a nemuseli by se potom už dělat žádné zkoušky. Tak ono to k tomu spěje. Jak to vypadá letos? Rozhodně v tu chvíli, nebo to loňské jaro, vlastně doufalo, spousta žáků doufalo, že to tak skutečně bude. Nakonec se to nestalo. Nicméně proběhly tam samozřejmě takové věci, že například žákům, teď se budu bavit o tříletých učebních oborech, tak prvním, druhým ročníkům se nesměly dávat pětky, protože se muselo zohledňovat komplikovaná situace, takže i když vám žák, říkám, byly to výjimky, nezareagoval naprosto za ty dva měsíce uzavírky, nezareagoval, neodevzdal nic, tak vy jste přesto nemohlo dát pětku. U těch tří, které šly k závěrečným zkouškám, to
Bylo teoreticky možné, ale učitelé byli pod takovým tlakem všem to dát a nechat je projít, že vlastně tam by nestačilo zdůvodnění, to je ta katastrofa, tam nestačí zdůvodnění, žák nepracoval, nic neumí a neodevzdal, ale učitel musel prokázat, že toho žáka dostatečně často a dostatečně mnoha způsoby, jak si bombardoval a nutil k té výuce. Vrátíme se potom ještě k maturitám a k tomu, ale nemohneme k maturitám ale vůbec, ale teďka mě zajímala jedna věc. Tvrdí se, že mladí děti a tak ty teenageři nebo náctiletí, abych byl Čech, tak že jsou největšími přenašeči bezpříznakovými a proto se ty školy zavíraly. Kolik vy jste tam měla, máte z toho osobní zkušenost, vy jste tam měla nějakou přehršli studentů, kteří by byli přenašeči, kteří by byli pozitivní na COVID a že se museli zavřít školy? Podívejte se, v první řadě je třeba říci, že pokyny, které přišly od ministerstva školství, byly natolik vágní, že to bylo můžete, nemusíte a tak dále. Veškerá zodpovědnost byla hozená na ty školy. Stejně tak i to, co má ta škola dělat, pokud se tam objeví nějaký pozitivní případ. Bylo tam řečeno třeba doporučujte, když někdo zakašle, izolaci a tak dále. Dovedete si představit, kolik žáků se ozvalo, ach, mě není dobře, tak já dneska radši nepůjdu a podobně. Pokud já vím prokázaných případů na tu školu, bylo asi 5, tuším, skutečně 5 žáků v karanténě, kteří byli po pozitivních testech s covidem. A dostali tu nemoc, nebo to proběhlo u nich bezproblémově? Já si myslím, že asi 1-2 případy tam byly, kdy měli nějaký jakoby teploty, chřipkový příznaky. Ten zbytek byl bezproblémový a samozřejmě, že se tam vyskytli i rodiče, což považuji za naprosto pochopitelné, kteří napsali, že prostě dítěti je špatně, že má chřipku, ale na testy nepůjdou. Víme proč. Víme proč, samozřejmě. Paní učitelko, ještě k těm maturitám. Já jsem se dneska dočetl z ministerstva, ne dneska, už jako v současné době, že nějakým dnem, že nějakcí odborníci rozhodli a ministr Plaga to zřejmě akceptoval, že se nebudou už dávat na maturitní vysvědčení známky. Že tam bude slovní hodnocení, tam bylo napsáno, a že se budou psát procenta. Jak se na tohle to díváte? Já jsem vždycky, mě to nevadilo jako studentovi na žádném typu školy, a brali jsme to jako jednou danou věc a snažili jsme se teda, čím vejš to bylo, tak jsme se snažili být tam za lidovku aspoň, jo? Ale tedy za trojku. Ale tohle to, jak se může slovně procenty ohodnotit žák a co to bude mít za význam? Může se stát, když napíšete do maturitního vysvědčení, žák měl 30% znalostí, takže to neudělal? Nebo jak to vlastně bude? Otázka, to je přesně ta otázka, jak to vlastně bude. Já, pokud jsem se dívala po všemožných materiálech i to, co mi došlo po mailu, tak k 16.10. Dal pan ministr Plaga nějakou vyhlášku, nebo podepsal vyhlášku, která začíná teda platit od 16.10. A ta vyhláška je taková, že didaktické testy jsou jedinou částí maturit, která zůstává v kompetenci Cermatu a na školy se zpátky přináší písemné práce a ústní zkouška. Ale pozor, nám bylo víceméně už někdy na začátku roku řečeno, že se něco takového chystá, a že ale školám zůstává povinnost zachovat hodnocení té písemné zkoušky, a teď mluvím o českém nebo cizím jazyce, a té ústní zkoušky dle kritérií dříve stanovených Cermatem. A takže
jak já jsem to pochopila, ta část, která patří škole, tak ta bude hodnocená známkou. Ano. Jo? A ten didaktický test bude mít nějakou takzvaně nepodkročitelnou hranici, neboli bude to uspěl, neuspěl. Jak bude vypadat celkové známkování, si vůbec nedokážu představit. A naprosto nechápu, pokud u didaktického testu lze vyjádřit úspěšnost procentuálně, protože víceméně je to test, takže se to všechno digitalizuje a odpovědi A, B a podobné, nebo prostě je to na počet bodů, takže ať už počtem bodů, ať už počtem procent, přece není problém říct, ano, zvládnul to na, já nevím, 85%, má dvojku, zvládnul to na 50%, má čtyřku. To si myslím, že by neměl být problém. Takže opravdu nevím, co má tohle to zase znamenat. Nehledě na další věc, že nám tedy Cermat tím pádem hodil na krk tu ústní část a tu písemnou práci a pozor, 16.10. to vydali a ředitelé mají povinnost do 29.10. zveřejnit kritéria hodnocení té zkoušky. My na to máme 13 dní, ano, abychom vymysleli, nebo abychom definovali, ne vymysleli, ale abychom definovali ta kritéria, jak ta zkouška bude probíhat, co bude kritérii a podobně. Já se jenom ptám, jak dlouho se všichni odborníci z Cermatu cercali s tím, než dali dokupy první společnou maturitu a kolik tam bylo chyb. A teďka to hodili na hlavu učitelům a za 13 dní to dejte dokupy. To je normální. Já jenom si pamatuju, že v loni právě s tím problematickou maturitou, takže tam bylo veliké procento žáků na všech stupních středních škol, kteří neuspěli. Oproti letům předešlým to bylo velmi vysoké procento, mám dojem, že to bylo téměř 30%, asi 27%, ale říkám, už je to delší dobu, tak, ale vím, že to bylo velké procento. Bylo to zaviněné tím, že ty děti, nebo ty studenti, že v podstatě od toho dubna nechodili do školy a pak najednou to na ně spadlo rychle? Byli překvapeni, že vůbec se ta maturita bude konat, že se bude známkovat, že jo? Mm-hmm. Protože to bylo naprosto bezprecedentní, co pan ministr zahlásil. Tohle prostě nikdy neřeknu dopředu, nedám někomu naději, že možná vlastně žádnou zkoušku dělat nebudeš, že jo? Naopak, jako vyhlášení ve smyslu, ale upozorňuji vás, že maturitní zkouška zůstane zachována, tak je něco, co je donutí nějakým způsobem se účastnit i té online výuky. Nehledě na to, že pochopitelně ty jazykové kompetence a ty mluvní kompetence tak velice těžko získáváte prostě online. A další věc, uvědomme si, že třeba právě pro ty jazykáře to znamená hodnotit strašnou spoustu písemného materiálu. Jo, protože prostě když je máte v té třídě, tak reagujete se všemi navzájem v jednu chvíli takhle. A to bych jenom dodala jako takovou vtipnou vložku. My jsme měli školení Microsoft Teams, což je jedna z platform, které jsou doporučené pro to vyučování. Sešlo se nás 15 učitelů ve škole a online nás školil nějaký odborník z Microsoftu. Takže nás 15 bylo připojeno. Za 15 minut se to začalo sekat, to připojení, a odborníkovi nebylo rozumět ani slovo, takže jsme to posléze ukončili. A přesně takhle to funguje. Já jsem se teďka účastnila jednoho online školení, kde nám lektorka řekla, vypněte si kamery, vypněte si mikrofony, jenom sledujte mě, respektive na lektorka, ale ten, kdo to měl na starosti za to IT, protože jinak se to bude natolik zpomalovat a sekat, takže nechte to vypnuté a reagujte zapnutím mikrofonu pouze ve chvíli, kdy budete potřebovat něco říct nebo budete vyzváni. A mimochodem tyhle zprávy mám i z různých základních škol, že v okamžiku pokusu připojení všech učitelů ze školy,
Jako ta myšlenka toho, že všichni budou pod kamerou a uvidějí se děti učitelé. Tak to prostě nešlo, protože jim to okamžitě spadlo. To je jasný. To jsou moje zprávy. Já to vám můžu jenom potvrdit, to, co říkala ta lektorka, protože my, když děláme pořady po Skypeu a někteří naši hosté mají zapnutý kamery, tak já je žádám, aby si je vypnuli, protože ta kamera sebere tolik dat, že se to potom toho vysílání trhá, seká, proto se musí ty kamery taky vypínat. Nicméně, další věc. Já jsem nedávno četl a musím se přiznat, že jsem byl příjemně překvapen názorem nějakého odborníka, bylo to někde na mainstreamu dokonce uvedeno, že české školství pochybilo v podstatě tím, že zrušilo rozvinuté učňovské školství, které de facto produkovalo každým rokem odborníky řemeslné výroby. A že bych se mělo tomu odbornému učňovskému školství dát teď více prostoru, protože se zjistilo, představte si, že to, co všichni víme, tak oni teďka zjistili vědátoři, že v České republice neskutečně chybí řemeslníci. A dávali tam příklady, že dneska se soustružníci v těch různých strojírenských závodech platí zlatem, že kolikrát mají víc peněz než třeba vysokoškolský učitelé nebo středoškolský učitelé, protože zkrátka nejsou. A jak to vypadá v praxi? Tohle to jsem četl už před nějakou dobou. Vyšla nějaká norma, vyhláška, nebo já nevím, nebo nějaká informace k vám do toho učňovského školství, že by se ta situace měla obracet k lepšímu? Abychom teda měli tady vlastní české odborníky a zase platilo to prčení o zlatých českých ručičkách? Ve skutečnosti, pane Kapale, ano, tyhle hlasy čas od času zaznívají. Občas je to slyšet od různých cechů, cechovních mistrů, pokud tedy ještě existují takováhle sdružení. To, co vy říkáte, ať už to budou soustružníci a podobné, tak tam se odráží také tlak vlastně té průmyslové a obchodní lobby, kdy oni nemají odborníky nebo stěžují si na nedostatečnou kvalifikaci těch žáků, kteří tohle absolvují. Nicméně v ten program, ta strategie jde naprosto proti tomuhle tomu názoru, protože řekněme si za prvé, že co už jsme tady říkali mnohokrát, je to systémová chyba. Nadbytek víceletých gymnázií, nadbytek středních škol a liceí, tedy pochopitelně, že protože u nás se v určitou dobu začalo tvrdit, že vlastně je to dehonestující pracovat rukama, tak rodiče chtěli mít všechny nebo většinu svých dětí někde na nějakém teplém úřednickém fleku a podobně. Tudíž se začaly tlačit do škol, středních škol, průmyslovek a podobně. A skutečně na ta učiliště potom jdou děti bez potřebných předpokladů, bez zájmu, kolikrát jenom s tím, že vlastně chtějí nějaký papír, aby teda jako neúplně nevyšly z té základky. No a to se samozřejmě a pochopitelně, řekněme, ta část, která nemá šanci se na ty průmyslovky dostat. Takže, ačkoliv řekněme, že automatizace, robotizace a podobné záležitosti postupují mílovými kroky, tak ti žáci, kteří se k nám dostávají, jsou vědomostně vybaveni daleko, daleko méně a tudíž je to kontraproduktivní. Další věcí, která do toho teda hraje podstatnou roli, a to vám teď řeknu, teď se začalo zase mluvit o strategii 2030+, což teda je strategie vzdělávání, jakože abychom se udrželi konkurenceschopnými a podobně. A opět je tam znát ten tlak téhle prapodivné lobby. Mimochodem, tu strategii připravovali jakýsi pan Arnošt Veselý,
z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Takže ne odborník na školství, ne odborník na pedagogiku nebo cokoliv takového, ale Fakulta sociálních věd, takže kolega pana Romancova a dalších podobných existencí. A strategie 2030+ má dva cíle. Jednou z nich je proměna obsahu a způsobu vzdělávání. Druhou je snižování nerovností v přístupu ke vzdělávání dětí a rozvoj potenciálu všech dětí. Neboli zakukleně tam máme co? Máme tam jednak osekávání těch rámcově vzdělávacích programů a osekávání vlastně těch obsahů a způsobu, to znamená přechod na to dálkové vzdělávání a tu digitalizaci. No a snižování nerovností v přístupu. Co vám na to mám říct? První otázka na jedné z našich schůzí byla, co uděláme pro to, abychom srovnali rozdíly mezi dětmi. No, co uděláme mezi tím, když tam máme na jedné straně, zaplať pánbu za ně, pár skutečně nadaných žáků a pak tam máme žáky se všemi možnými poruchami učení, chování a podobně. A eventuálně i jaksi sníženým IQ. Neuděláte s tím nic. Prostě je nesrovnáte. Maximálně teda otrávíte toho nadaného, takže už nebude chtít dělat vůbec nic. Jo? A pro uplatnění těchto cílů je vytyčeno 5 strategických linií. První z nimi je proměna vzdělávání. Takzvané provzdušnění objemu učiva. A já bych chtěla posluchače odkázat například na článek z už 26.9.2019 na Novinkách, který se nazývá Necháme máchu a vypustíme Puškina. Školy se připravují na škrty v osnovách. A tam nějaká paní učitelka líčila, jak vlastně ty děti nemusí znát všechny ty spisovatele a podobně, stačí, když znají jednoho a hotovo. Češtinářka na gymnáziu, podotýkám, jo? Něco takového vypustila z huby. Pardon za ta silná slova. A tohle přesně se jede, nebo výsledkem toho bylo, nebo výsledkem koronaviru bylo mimo jiné i to, že například z úst předsedkyně asociace ředitelů gymnázií a paní ředitelky z gymnázia nad Štolou vypadlo, že jsou skutečně ty děti přetěžovány a že si učitelé musí uvědomit, kolik zbytečného učiva učí a vypustit je. No, pokud tohle padá z úst ředitele gymnázia, tak mě to opravdu děsí. Takže to je takzvané provzdušňování, problematika nerovností. To už jsme si říkali, problematika nerovností znamená podpora inkluze finanční formou, tunelování školství, co jiného to je. Podpora pedagogů. Podpora pedagogů spočívá v tom, že všichni musí povinně chodit minimálně dvakrát ročně na školení, ačkoliv kvalita těch školení není nijak zaručena. Dříve k tomu sloužily takzvaní metodici, okresní metodici, které připravovaly tohle školení pro učitele, což už dneska není. Dále zvýšení odborných kapacit, důvěry a vzájemné spolupráce. No, s kým? S ministerstvem já vás můžu ujistit, že díky koronaviru, díky GDPR a podobně, já jsem na začátku roku dostala zhruba 5 dotazníků pro každé dítě, které jsem z nich celý měsíc tahala a každého zajímalo jenom to, jestli už odevzdali všechny dotazníky. Padají tam ze České školní inspekce takové nápady, jakože rodiče musí podepsat seznámení se školním řádem. No prostě z učitele se stává administrátor. Jo? Administrátor, krotitel divé zvěře, protože to, co se nám vrátilo po půlroční pauze do škol, tak to, co jsme tam stihli naučit, jako zdravit a zouvat se a podobný, tak to najednou neexistuje. A takže vychovatel, administrátor. Jo, neměla jsem vůbec čas se skutečně dostat k tomu učení. Nehledě na to,
že tak, jak byla ozvučována neustále druhá vlna, tak vlastně děti ztratily zájem se učit, protože přesně si řekly, a teď ono to nic nebude, zase nás zavřou, takže pohoda. No, takže tohle je důsledek a teď jenom pozor, jak to bylo načasované. V roce 2018 představili tuto agendu, v roce 2019 údajně proběhla veřejná konzultace. Ta veřejná konzultace probíhala na Facebooku, MŠMT, této veřejné konzultace se zúčastnilo asi 1500 lidí způsobem, že tam dali lajky a asi 2500 lidí, kteří to údajně sledovali. Podotýkám, že máme 140 tisíc učitelů. V roce 2020 v lednu začala práce na textu. V červnu, to znamená při zuřícím koronaviru, proběhla třídenní online konference, kterou sledovalo 8700 lidí. Znovu připomínám, 140 tisíc kantorů, 8700 lidí. V červnu, kdy probíhaly závěrečné zkoušky a maturity, myslíte si, že někdo z učitelů měl čas se věnovat ještě tomuhle problému? No a po té online konzultaci přišlo 450 podnětů k této strategii, 450 od rodičů, zřizovatelů, údajně i kantorů, těch zainteresovaného svazu obchodu a průmyslu a podobně. Paní Šilko, zeptám se vás na jednu zásadní věc. Už jsme spolu o tom hovořili, ale teďka díky tomu koronaviru a díky té výluce ve vyučování, tak tady panují takové obavy u některé části těch odpovědných pracovníků, a dokonce se to i přiznalo, že se tím úroveň našeho školství sníží. Já když si vemu, že v roce 90 bylo československé školství tehdy hodnoceno jako jedno z nejlepších na světě, jako systém té výuky, a úroveň našich středoškoláků a vysokoškoláků převyšovala v mnoha bodech úroveň těch stejně studovaných nebo stejně starých studentů na západě. Dnes jsem se někde dočetl, ne dnes v současné době, já nevím, co bylo před měsícem, tak jsme se z první desítky, protože my jsme byli na šestém místě, co se týče vzdělanosti národa, tak jsme se propadli někam na 47. nebo 49. místo. Jak vy sledujete přímo upravené ten snižující se trend vzdělanosti českého národa? Já to vidím. Tak to je naprosto jednoznačné to, ale opět se budeme bavit o chybě systému, že jo? Kdy je to jednak navýšení toho počtu těch středních a vysokých škol. Pokud navýšíte počet škol, na které se dřív dělaly přijímací zkoušky, tak samozřejmě musíte snížit tu laťku, abyste ty školy naplnili. Nějakým způsobem jsme se chtěli vyrovnat tomu, co nám k nám šlo ze západu. Jen tak mimochodem odkážu na Ivana Votavu, který čte Příliš mnoho dobra, a v té poslední části teďka tam právě mluvil o tom, co se dělo v tom americkém školství a jaké neblahé důsledky to na tom středním školství mělo. A my jsme si to implantovali sem. Takže pochopitelně došlo k tomu poklesu. Další je tam nehodnotit žáky špatně, nevytýkat, rozumíte, to je přesně, ale tady tohle rozbourání osnov, že jo, aby nebylo jasné, co vlastně mají ty děti umět, nahrazení osnov těmi klíčovými kompetencemi, komunikativní kompetence a podobně. A zase se vrátím k té strategii, tady se přímo píše důraz na digitální kompetence, takže důležitý je, že umíš používat počítač, formativní hodnocení, protože my přece nemůžeme ty děti jako srovnávat, abychom jim neublížili. No přece bylo normální, že každý věděl, že ten má jedničku, takže je super, ten má čtyřku, takže horko těžko se prokouše, tudíž věděl, ten je studijní typ a ten asi bude prostě pracovat manuálně, ale nemyslím si, že by to někomu nějak ublížilo. Jo? Další je tam psáno redukce informací předávaných žákům,
a učit méně faktů. No a tohle, sice je to napsáno ve strategii 2030, ale přesně tohle se tady děje celou dobu. Další věc je zahlcení rodičů natolik prací, aby neměli čas na ty děti, aby se jim nevěnovali, že jo. Děti zahltit těmi chytrými telefony a podobně a takzvaně ubavit se k smrti, že jo. Vidíme to zase všude, různý zlatý masky a podobný stupidní. Všimněte si, zmizely nám všechny znalostní soutěže. Máme jenom tyhle ty tvoje tvář, má známý hlas a podobný stupidity, po případě se vyměňujeme manželky, že jo? Jo. Takže tam to je prostě ničení té společnosti, systematické ničení té společnosti, prostě nasazování těch špatných vzorů a zlenivění a tím pádem samozřejmě i prostě ta debilizace. Paní učitelko, vy jste tady říkala před chvilkou, že se musí, že to byl názor nějakých kantů, přetěže se přetěžují žáci. Když srovnám úroveň a ptal jsem se těch středoškoláků v době, když tam jsem měl vnuky, tak oni tam toho se učí zhruba o 50%, aspoň tak jsem si to vyhodnotil já jako nepedagog, ne laik, zhruba o 50% informací dostávají míň, než jsme dostávali my. Tady se naprosto rezignuje na určité v podstatě vědní obory. Co říkáte tomu? Já jsem z toho byl teda opravdu konsternovaný, protože já jako matematický, řekl bych, odpůrce, já neměl rád matematiku a tyhle ty exaktní vědy, tak mě naprosto nepřišlo na mysl, že bych neměl maturovat z matematiky. Zkrátka jsem se to musel naučit. A dneska já jsem četl, že se matematika vypustí z maturit. No tak kde to jsme? Matematika, říkám, jsou lidi, kteří jsou dobrý třeba na řeči, lidi, kteří jsou dobrý na počítání, ale naučit jsme se to museli všichni, to i to. Tak jak je to s tou matematikou? Bude tam nebo nebude tam? No, prozatím, pokud vím, na jaře to pan ministr opět odvolal a zachoval ten stávající stav. To znamená, že je na výběr mezi matematikou a cizím jazykem. A já si myslím, že je signifikantní to, že žáci technických škol, jako je ta naše, preferují maturitu z cizího jazyka před maturitou z matematiky. Jako mě by to pro techniky přišlo úplně, jako že by to pro ně ta matematika měla být hračka. Navíc v takovém rozsahu, v jakém jsou dnes nastavené ty limity. Takže skutečně si myslím, že dobrý matikář z 9. třídy by tu maturitu složil, protože jako prostě by prošel, jo? Když se budeme bavit o tomhle s tom. No a je to logické, protože matematika přece podporuje analytické a logické myšlení, takže tu matematiku potřebujete. A argument, že filozof nebude matematiku potřebovat, no tak přece máme zářný příklad na našem vašem rádiu a to je pan docent Valenčík, že jo? No, to je matematik. To je matematik a zároveň filozof. Takže se to dá skloubit, je to pravda. Na druhou stranu, i lidé, kteří byli vyloženě matematičtí antitalenti, tak konkrétně já třeba, protože mě nedělalo problémy se od mládí učit tři cizí jazyky najednou současně a nedělalo mi to problémy, ale tak přesto jsem si z těch exaktních věd na té škole jsem si zapamatoval něco, co současní středoškoláci ani neznají. Já jsem se jenom pro takovou zajímavost ptal čerstvého maturanta na trojčlenku a on na mě koukal a nevěděl, co to je. To se neučí ani pitomou trojčlenku. Víte, on to možná vůbec nebude znát pod tímhle pojmem a když mu řeknete, no to je taková ta úloha, jak prostě vám tady jeden bazén bude se napouštět tolika kohoutky a podobně, tak třeba jako mu to dojde.
Jo, takže on to vůbec nemusí znát pod tímhle pojmem, ale další věc je, a nedokážu si představit proč, že ta matematika, i když upřímně řečeno, já jsem teď na základce dlouho, nebo neučím na základce, nevím, jaká je tam hodinová dotace matematiky, ale uvědomte si, že takové ty skutečně exaktní předměty, tak se tam častokrát ubírá ta hodinová dotace na úkor různých ekologií a podobných nesmyslů. Takže to může být i tímhle s tím. A faktem je, že i co se týká matematiky jako takové, nebo spíš logiky a myšlení, takže jsou ty děti vybaveny stále hůř. Další věc je, no tak jsme přece u toho nedrilovat, že jo, neuč se malou násobilku, máš kalkulačku, jo, takže potom neumějí mocnit, umocňovat neumějí, jo, dokonce jsou schopní zapomenout, co je to umocňovat, logicky nedají dohromady obsah čtverce, prostě to se nese v tomhle v tom duchu, že oni nejsou schopni logicky to odmyslet. Ano, oni tam současní ti vědci školští tvrdí, že je přežitek memorování. Ale pro boha, paní učitelko, snad se ještě ty žáci musí memorováním naučit násobilku. A to zase musím jít do svého raného mládí, kdy my jsme se učili jenom malou násobilku. Tu velkou násobilku jsme naspamět znát nemuseli, tu jsme si mohli vypočítat, což nám nedělalo žádné problémy. A můj otec říkal, vidíš, že ta vaše škola už není taková jako za mě. Můj otec byl ročník 21. Protože my jsme se ještě museli učit na základní škole naspamět malou i velkou násobilku. A taky do konce svého života tu velkou násobilku mrskal, jak když jsem ho zbudil o půlnoci a řekl mu, kolik je 17:23, tak on to věděl. Je to tak, takže je to prostě celkově snižování těch nároků a já jsem tady našla ještě jednu pěknou větičku. Jako úkolem té strategie 2030 je realizovat nové metody přípravy a hodnocení žáků tak, aby získali znalosti, dovednosti a postoje využitelné v osobním, profesním i občansky zodpovědném životě. To zní dobře, ne? To zní dobře, ano. Takže co to znamená? A masírka. No a ještě, abych se vrátila k té problematice toho učňovského školství, totiž, a už jsme to tu zmiňovali taky v některém z minulých pořadů, další problém byl zničení, rozbourání, nahrazení školních dílen, že? Takže vlastně dneska jsou místo toho budovaná takzvaná polytechnická hnízda, což znamená, my máme jedno například u nás, a já jsem slyšela, že jsou tam prý robotické stavebnice, což jako robotická stavebnice vám asi nenahradí to, když vezmete do ruky hřebíček, kladívko a podobně. A nebo další varianta je, že děti přicházejí k nám na dílny a stráví tam, dejme tomu, jedno odpoledne v rozsahu 2-3 hodin, kdy mají mistři za tuhle dobu seznámit žáky s bezpečností práce, naučit je znát jednotlivé nástroje pracovní a ještě, aby vyrobili si nějaký předmět, který si mohou vzít domů, aby jako je to bavilo. No tak to se s těma dílnama, které jsme zažili, mi asi nedá srovnat. Neboli z toho vyplývá, že potom ti žáci prostě, když už jim nezbyde nic jiného, než jít na ten učňák, tak se stane, že prostě po půl roce on zjistí, že ho nebaví teda být automechanik, protože je to těžká práce a udře se tam a je špinavé a to a vlastně chce dělat cukráře. Jo, že oni nemají představu, co ta práce obnáší a jestli by je to vůbec bavilo. To je taky velký problém u těchto dětí, které vycházejí z té devítiletky, protože oni, já se ani nedivím, bylo to už i za nás, že když se mě, já nevím, v 9. třídě zeptali, co bych chtěl v životě dělat, tak jsem to taky nevěděl, protože jsem o tom nepřemýšlel, že jo?
až potom člověk, jak dorůstal na té střední škole, tak teprve začal mít nějaké ty představy. Ale zeptám se jinak, na jinou věc, ještě co se týče toho, té výuky. Já jsem s hrůzou zjistil při několika dotazech a hlavně i s diskuzí mladých lidí na těch sociálních sítích, že ti mladí za A naprosto neznají historii vlastní země. Načež historii třeba Evropy nebo světa. Neznají historii vlastní země. A za druhé, a to je to součást té otázky, oni neumějí mluvit, neumějí se vyjadřovat. Oni se vyjadřují ve zkratkách těch internetových nebo telefonických, na těch telefonech, ale zeptám se, píší se ještě vůbec na škole vašeho typu slohy? No, slohy se samozřejmě píší, ale skutečně ty výsledky těch žáků jsou tristní a zase je to logický. Dali jsme dětem nějakou hračku, komunikují převážně po sociálních sítích, takže není vůbec nějakým neobvyklým jevem prostě vidět děti, jako přestávce sedí na chodbě, jak slepice na hřadě a všichni koukají do mobilu a komunikují možná i se sousedem prostě přes Facebook, jo. Takže to je prostě katastrofa a cesta prostě vede jen přesto upřímně. Teď mě překvapilo ministerstvo, protože vydalo vyhlášku, že školy mohou zakázat používání mobilních telefonů i o přestávce. Otázka je, za prvé mohou a za druhé budou mít ředitelé škol takovou odvahu? To je otázka, ano. Dost ano. Možná, že se to střetne s... Jednak nevolí žáků, ale prostě se žákem školy chceš tady studovat. Ale co rodiče? Že? Přesně tak. Jo, ano. Protože mnohokrát je větší problém jsou ti rodiče. Takže to je taková, řekla bych na druhou stranu, taková opičí láska. A víte, já bych chtěla teďka... Pokud bychom se měli bavit o tom, jak z toho ven, no tak když nám nechali ty děti doma, tak asi nějak začít s nima skutečně zase komunikovat, snažit se je nějak podchytit. Já vím, že u těch středoškoláků je to velice těžký, ale minimálně u těch základek a u těch menších dětí, hlavně prosím vás, opravdu nespoléhat na online výuku. Pokud to škola má tak, že mají jednu nebo dvě hodiny online výuky denně, je to v pořádku. Představa, že byste posadil dítě před počítač a nechali je tam celý dopoledne jako jet online výuku, no tak to je úplně, úplně nehorázné. A já bych chtěla doporučit rodičům pokusit se vytvořit nějaké dětské skupiny, domluvit se s lidmi v okolí, já bych mohl naučit tohle, já bych mohl naučit tamto. A víte, hlavně, co bych doporučila, i když možná vypadám jako staromil, podívat se po antikvariátech, po starých učebnicích z těch sedmdesátek, z kterých jsme se ještě učili my. Vlastně oni stejné učebnice fungovaly i v těch 80. i na začátku 90. let, a které byly skutečně udělané přehledně, logicky a měly nějakou stavbu, která skutečně tomu něco dala. A myslím si, že spousta rodičů by třeba dokázalo podle toho nějak tomu svému dítěti pomoct. I když víme samozřejmě, že vždycky je lepší, i když se to bude týkat doučování nebo čehokoliv, aby učil ten nějaký cizí člověk, než vlastní otec a matka, protože tam ty děti přece jenom mají trošku jiný vztah, ale prostě domluvit se a nějak si rozdělit ty role a nějak se snažit ty děti k tomu přitáhnout a skutečně místo online výuky a hlavně na těch základkách toho využít a vrátit tam ty rodinné vztahy a asi fungovat takhle. No, rodinné vztahy se systematicky ničej. Zeptám se na jinou věc. Zavření škol bylo těmi odpovědnými činiteli, třeba panem Primulou
a panem Plagou, tak bylo vysvětlováno tím, že se musí eliminovat sdružování dětí kvůli eventuálnímu masivnímu rozšiřování toho koronaviru. Paní učitelko, když ty děti jsou teď doma, máte ponětí, povědomí, jestli si s nimi někdy povídáte online, jak ty děti tráví ty dny? Nescházejí se oni, jak jsem někde četl, v těch hobby marketech a já nevím, na takových místech, kde se ten účel té separace stejně potlačuje, takže se to dělá jenom proto, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Víte, já vám nejdřív řeknu jednu takovou pozitivní věc. Když se začalo uvažovat o tom uzavření škol, tak naše žáci, spousta našich žáků, především těch třetíáků, kteří zažili tu koronavirovou vlnu už na jaře, tudíž byli, takže loni byli ve druhém ročníku, letos je čeká závěrečná zkouška, tak z toho měli docela strach a pochopili, že se nedokázali nic učit, takže navrhovali, že se budeme scházet třeba v parku nebo prostě někde, ale že se chtějí osobně s tím učitelem vidět a potřebují to od něj osobně vysvětlit. Tak to bylo jenom tak na okraj, to bylo takový jako pozitivum, který jsme si z toho odnesli. A jinak já si myslím, že spousta z nich to vyřeší tím, že právě sedí u toho počítače. To byste, jako tam myslím, že už je ta závislost hodně velká a varianta B, oni si najdou brigádu, pokud možno, jo? Takže když nemusí chodit do školy, začnou, já nevím, vykládat zboží u Amazonu nebo dělat u McDonalda nebo prostě něco takového a snaží se nějak si finančně jak si se zajistit. Jo? Jinak asi jakože nebudou úplně pořád sedět doma, to asi nebudou, ale aspoň u těch svých, to tak vidím, u té učňovské jaksi kasty. Jo, ale... A takhle je váš názor, paní učitelko. Myslíte si, že bylo lepší zachovat tu pravidelnou školní docházku do škol i za použití roušek, anebo je lepší to tedy zavřít a nechat to plynout tak, jak to je? No, já vám k tomu řeknu asi tohle. Pro mě třeba jako pro jazykáře je to nesmysl, abych já učila jazyk v roušce, potřebuju prostě vidět mojí pusu a tak dále. Ano. U těchto komunikativních předmětů je to pochopitelně nesmysl. Takže já si myslím, že tam ideální bylo, dokud byly ty podmínky, anebo i teď, tak prostě já jsem dětem říkala, hlejte, nabalte se, otevřeme všechna okna, dodržujeme rozestupy, protože teda já mám to štěstí, že na tu angličtinu tam mám jenom polovinu třídy a já nevím, jestli to můžu říct. Asi to nemůžu říct, protože by mě mohli zavřít. Tak, ale dovedete si představit. Tak, no, ideální situace, já prostě nesouhlasím, nebo takhle, kdyby to bylo tak nakažlivé a tak zlé, tak už tam asi ležíme všichni mrtví, že jo? Jo, nebo takhle to jsem přehnala, ale minimálně chci říct, tak by tam byla přece celá škola nakažených, jo? Protože prostě, a budeme-li se bavit o nošení těch roušek, tak samozřejmě, že to člověka unavuje. A pokud máte 3/4 hodiny tu roušku na obličeji, než kvůli celý dopoledne, dýchat ten kysličník uhličitý, no tak ten mozek, jako kde by bral ten kyslík, jak by mohl nad tím přemýšlet? Je to pravda, já tvrdím jednu věc. Já jsem přesvědčen o tom, že ten humbuk s tím koronavirem je celosvětově přehnaný. Dělají to média především, protože to dneska máte všem. Nic se nepíše, o ničem se nezajímá, jenom furt koronavir. A za druhé, ty roušky jsou v podstatě platné jenom omezeně. Tam se spíš jedná o ohleduplnost osoby k tomu druhému. Nicméně
tady ta nákaza tady je, tak se musíme s tím nějakým způsobem vyrovnat. Ale zeptám se vás ještě na další věc související se školstvím. Já jsem se taky někdy dočetl na nějaké té diskuzi, tam napsal nějaký středoškolák, že oni mají, nevím teďka z jakého typu školy, že oni mají nějaké povinné knížky si přečíst, a on se ptal, kde nějaký odkaz, ať mu poraděj, kde je ta zkrácená verze, a vy si to přečtěte zkrácené verzi za 5 minut knížku. Paní učitelko, jak se dneska mezi těmi středoškoláky, ale to je úplně jedno, jestli na jakém typu školy, jak se dneska vůbec čte? Čtou vůbec ještě? No, bohužel, jako málo kdo čte, a musím říct, že znám dokonce i dospělí, kterým připadá, že jako proč by měli číst, když mají tu možnost všechno vlastně přes ten počítač. Marná snaha vysvětlovat, že člověk čte jaksi slovo v knize, na papíře, v novinách, v časopise jiným způsobem, než čtete ty ta internetová média nebo ta elektronická média. Takže samozřejmě další věc je ten, jak bych to řekla, instantní užitek. Všechno chci teď hned a bez práce. Jo? Ano, bez práce. Tak jak si udělám instantní kafe, protože já nemusím mlít tu kávu, vařit vodu, zalejvat to, čekat a tak dále, tak prostě tohle je to tež. No, takže bez velké námahy docílit nějakého výsledku. Na druhou stranu, no je to tak, že já myslím, že se mi podařilo už pár lidem vysvětlit, že když se spoléháte, když si to stáhnete někde z internetu, tak se spoléháte na myšlenky někoho jiného, kdo to třeba vůbec nemusel pochopit, a navíc tam jakoby nemáte ten prožitek z té knížky, takže vy nemůžete říct, že používá, já nevím, spisovatel, básník, takové prostředky a podobně. Jo? Otázka je, já si myslím, že většina těch učitelů to zjistí při té zkoušce, samozřejmě. Jo? Ať už při maturitě, nebo při čem to jenom někde stáhnou, přečetl se spoustách. Ale teď se podívejte, oficiálně už se dávají verze těch knížek jako audioknihy. Neboli to nečtení se podporuje. Jo? Protože ani jako audiokniha, dobře, poznáte teda obsah, poznáte nějakým způsobem, jak ten autor pracuje s tím textem, ale zase už to nemá ten účinek té, vidíte, jak je to napsané, zlepšujete si gramatiku, jo, to už tam není. Já tomu, paní učitelko, říkám, je to rituál čtení knihy. Ta kniha má svoji vůni, i z antikvariátu. Ta kniha, držíte ji v ruce. Je to potěšení. Ale o tom si budeme povídat po přestávce. Teďka máme 20. hodinu, tak si dáme chvíli muziku a odpočineme si. Ve 8:45 zůstaňte připojená, ve 8:45 se zase ozveme. A vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky a potom ve 8:45 i volat paní učitelce Ivaně Cunninghamové, samozřejmě na známý telefon do studia Beta 731 720 756. Budeme se na vás těšit. Takže, paní učitelko, my si teďka dáme tu 4hodinku přestávku. Ano, za 4 hodiny naslyšenou. Naslyšenou. Máme po přestávce. Já volám paní učitelku Ivanu Cunninghamovou. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ještě jednou dobrý večer vám, pane Kapala, i všem posluchačům Svobodného rádia. Dobrý večer i vám. Paní učitelko, zajímalo by mě, protože tady zatím nemáme žádné otázky, takže páni a dámy, můžete volat, vo školství určitě máte děti, na telefon 731 720 756, anebo i psát SMSky, protože to je docela zajímavé téma. Školství je naše mládí, to je naše budoucnost. Mě by zajímala ještě jiná věc, ještě bych se chtěl zeptat. Vy máte s těmi študáky, většinou jsou to kluci, dobrý vztah, to jsme se o tom bavili na velké dobré na tom setkání.
jestli pak se s nimi někdy bavila o tom, jaké mají představy, co by chtěli dělat, představy o budoucnosti, o svém životě. No tak určitě můžeme ty žáky rozdělit do dvou skupin, a to jedna skupina, která jde s tím, že bude dělat ten svůj vyvolený obor, a to jsou potom ti, s kterými se dobře pracuje, protože jsou nějakým způsobem zacílení a prostě zajímá je, nebo snaží se nějak připravit, a většina z nich dokonce i potom má zájem o tu maturitu. Horší je to s těmi, kteří tam skutečně jdou jenom proto, že se jinam nedostali, nebo že vlastně nevěděli, co se sebou, a prostě bylo tam volno a podobně. Takže ti potom se vidí jako, nevím, doplňovači zboží a podobně. Oni totiž jsou svým způsobem i schopni vnímat tu svoji beznaděj. Prostě beznadějné jaksi postavení v té společnosti. Ale ono to na druhou stranu zase, já jsem právě v tom materiálu, co jsem četl, toho člověka, já nevím, jestli byl ministerstva školství nebo odkud, který apeloval na obnovu kdysi skvělého učňovského školství a výchovy vlastních odborníků, tak on tam také říkal, že na ty učňovské obory se hlásí také v podstatě děti řemeslníků. Protože ten řemeslník, když je šikovný, si vydělá dost peněz, a ten mladý kluk třeba vidí, že táta je skvělý nebo dobrý inštalatér, že má spoustu práce, vydělává pěkný peníze, a takže jde takové rodinné tradici. Dřív se to tady za minulých časů a za první republiky, ale ono i za toho minulého režimu, se to v podstatě taky takhle dělalo, že ty děti následovaly svý rodiče. To se v současné době neděje? Nebo jsou děje, to určitě. To jsou ti, to s vámi souhlasím, to jsou, máme tam jednak kluky, kteří prostě se bytostně zajímají o ty auta nebo o tu truhlařinu, prostě je to chytlo, baví je to, a buď to mají nějaké jaksi zázemí v rodině, třeba tu vidinu, že po tátovi přeberu autodílnu, truhlárnu a podobně. Nebo prostě, že se půjdou někam zaměstnat v tomhle oboru. Takže to tam určitě pořád je. Není to vždycky úplně tak růžové, protože zase těch peněz mezi lidma tolik není, takže spousta, nebo nevím, jestli třeba jsou to ty trendy, nebo nevím, čím to je, ale třeba jsou i truhláři, kteří mají problém, že se nechali někde zaměstnat a potom tam dělají nějaký svačináře, nebo jak to prostě říct, jako jo. Ale tohle to asi bude, to bude asi v každém oboru. Na druhou stranu uvědomte si jednu věc, když se tady bavíme o zaměstnání v tom oboru, tak třeba Škodovka Mladá Boleslav má svoji školu, jo, kde si vychovává svoje kádry, ať už to jde od té výrobní linky, až přes ty manažery, protože oni mají i svoji vysokou školu. Jo? Ale já si myslím, že ten problém je prostě systémový, protože přece ten stát by měl vědět, kolik bude potřebovat z určité profese lidí pro zajištění fungování i toho hospodářství. Mimochodem, nedávno jsem četla, a teďka nevím, od koho to bylo, takový dobrý podotek, že proč máme ministerstvo průmyslu, když tady žádný průmysl, který by patřil státu, nemáme. Jo? Takže... Je to tak. Ale na druhou stranu, já jsem četl nedávno rozhovor někde v nějakých, na nějakým mainstreamovým médií, protože já noviny nekupuju tištěné, když už čtu jenom na tom internetu, tak jsem četl majitele takové
středně velké strojírenské firmy, která strojně vyrábí ty víčka na petláhve. A oni tam potřebují mít ty odborníky, které obsluhují tyto stroje. A on tam dokonce řekl, že jim nabízí nástupní plat těm vyučeným nástrojařům, kteří by tam ty stroje nějak richtovali, když se před z jednoho typu na druhý, tak když jsou vyučení, takže oni je doučí a nabízí jim nástupní plat 40 tisíc, jak jich mají málo. Tak přeci tohle to by měl být motiv pro ty lidi. A na druhou stranu tam právě říkali v tomto článku, že se jim tam hlásí strašná spousta lidí, kteří jsou maturanti z víceletých gymnázií, z různých obchodních akademií a já nevím, co ještě, že jsou plně nepoužitelní. Protože oni mají té administrativy mají plno, ty mají svoje zaběhlé, ale nemají ty odborníky, ty mladé. Takže tady... Ale to je přece to, o čem se bavíme, a to znamená ta systémová chyba. Totiž, kdyby byla daleko větší konkurence na těch středních školách, tak spousta z těch lidí by nešla třeba na ty gymnázia, na ta gymnázia, nebo by nešly na ty průmyslovky. Rozumíte? Posunulo by se to. Skutečně na gymnázia by šli jenom ti, kteří potom mají v plánu studovat vysokou školu a kteří na to mají. Na průmyslovkách by byly ty střední kádry a šli by vám i lepší lidi do těch učebních oborů, protože jestli si vzpomínáte, že učební obory byly tříleté, dvouleté, se statutem vyučen, zaučen a podobně. Ale skutečně ty učňovské školy jsou dneska na tom tak, že spousta z nich musí brát každého a i když víme o tom, že v podstatě na to nemají, jo? Tak jako je to s tou maturitou, tak jako je to s tou vysokou školou, tak samozřejmě úplně stejně je to i na tom učňáku. A další věc je, že pro kluka bude atraktivnější povolání automechanik, než nějaký mechanik seřizovač, protože neví ani, co si pod tím představit. Rozumíte? Oni prostě nevědí. To přece byla zase další tradice, kterou my jsme měli na základkách, že jsme chodili a vždycky byli rodiče dotazováni, děláte v nějakém podniku, kam můžete vzít ty děti na exkurzi, pekárny, ČKD, cokoliv, aby se seznámili, co ta práce obnáší. A oni nevědí, že to obnáší, jo? Takže prostě, já nevím, strojní zámečník, mechanik, seřizovač a podobně, a oni vůbec nemají představu, co k tomu vlastně budou potřebovat. A že v dnešní době nějaký seřizovač CNCček a podobně, takže je to vlastně vysoce kvalifikovaná profese. I když dělnická, ale vysoce kvalifikovaná. A není to tak, jakože tam může jít dělat kdokoliv, protože k tomu potřebuje ty odborné znalosti. Přesně tak, já to vidím i na to, co jste teďka říkala, tak to vidím i na lidech, které velmi dobře znám. Kluk, který mu je 29 let a naučil se opravdu seřizovat ty NC stroje, a dokonce teď u jedné západní firmy, já teďka nevím, odkud je ta firma, tak on jezdí po světě, tam, kde ta firma instaluje ty své stroje, tak on jezdí po světě a zaučuje tam ty místní lidi k tomu, aby se to naučili seřizovat a instalovat. Je velice dobře ceněný, říkám, byl třeba 2 měsíce v Indii, a to, kdyby byl nějaký čičmundička, no tak by ho tam ta firma neposílala. A tohle to si ti lidé mladí neuvědomují. Proč si to neuvědomují? Proč jim to nikdo doma neříká? No, proč si to neuvědomují? No, protože je špatně, my jsme zničili ten systém, zničili jsme soutěživost, zničili jsme nějaké ty standardy, které byly potřeba k tomu, abyste se někam dostal. Prostě jste věděl, že na to, abyste se dostal na gymnázium, tak musíte nějakým způsobem zabrat.
Jo? Spousta lidí to má třeba od Boha, že se učí jen tak jako bokem. Spousta lidí to měla vydřeno, ale dostali se na gymnázium a měli před sebou ten cíl, tu vysokou školu. A my jsme vlastně nechali i ty líné, i ty, kteří na to nemají, tak jsme je nechali jít na to gymnázium, nebo na tu střední školu, na to liceum, na obchodní akademii, na průmyslovku, na cokoliv takovýho. Jo? Když to předtím, tam bylo dobře, prostě ses neučil, kašlal si na školu, takže ti nezbývá nic jiného, než podle tvých studijních výsledků jít na učňák. Ale to není konec světa, protože když budeš dobrý na tom učňáku, tak ty můžeš postoupit na nástavbu a když zvládneš nástavbu, můžeš jít i na tu vysokou školu. A ta kvalifikace potom toho člověka, to byly nejvíc požadovaní odborníci, že jo? Měli praxi, měli to střední vzdělání i tu vysokoškolskou nadstavbu. A my jsme to vlastně otočili. Jo? A teprve třeba ty neúspěšní průmyslováci se vrací najednou zklamaní s tím, že aha, mně se nepodařilo tohle, tak já musím na blbej učňák. Rozumíte, i tím klesá kredit těch učilišť. To je pravda a na druhou stranu v tom článku, který tady neustále cituju, tak se jak tam uvádělo, že nejmíň jsou schopní na trhu práce uspět absolventi obchodních akademií, kterých ta přehršle těch různých škol tohoto typu každoročně chrlí neuvěřitelné množství a ty lidi v podstatě se na nic nehodí, oni nic neumějí. A právě tam bylo uvedeno, že nejvíce, nejlehčím způsobem, jak na tom uspět, na tom trhu práce, je ta odborná znalost. Ale paní učitelko, jestli pak taky vám někdy se ty děti přiznali, že se o tom, co mají dělat, baví s rodiči a že jim ty rodiče radí, aby dělali to, co by pro ně bylo nejlepší? Nebo jim to nejde? No právě. Tam máte zase, a teď se, buď je to ta část rodičů, který toho syna chtějí mít někde zašitýho, jo, a myslej si, vkládají do něj nějaký naděje a chtějí ho za každou cenu dostat na nějakou tu střední školu. A mnohokrát se potom stane, že to dítě prostě je zklamaný. Může se stát i to, že přijde k nám a říká si, tak konečně jsem tam, kde se cítím dobře. Jo, protože tam na to jsem opravdu neměl. Jo, ale pak jsou tady ti rodiče, kteří samozřejmě mají tu rodinnou firmu nebo prostě stojí nohama na zemi a říkají, jo, jdi dělat tohle, řemeslo má zlatý dno. Ano, přesně tak. Takže tam jsou jakoby obě dvě skupiny těch rodičů. Ten problém je potom, když jak docházelo k té dehonestaci té manuální profese, tak vlastně došlo i k dehonestaci těch oborů jako takových. To znamená tříletých, dvouletých představa, že z tříletého oboru, protože dneska ty lidi, spousta lidí vnímá ten učňák jako už to nejnižší level a tam úroveň, pardon, a tam může být ještě třeba o jedno nižší a to, že ten člověk není schopen být tím samostatným řemeslníkem, ale může být skutečně jenom tím pomocníkem. Ani tohle dřív nebyla ostuda, protože prostě ten člověk byl dobrým pomocníkem nebo, jak říkám, dobrou uklízečkou a podobně. A my jsme si tohleto přece zničili. My se na tyhle ty posty dovážíme ty Ukrajince a podobně, jo, uklízečky, prodavačky a tak dále. No a co máme potom dělat s našimi lidma? Mám tady dotaz od naší posluchačky Marie, která tady píše, dobrý večer. U nás v Severomoravském kraji jsem se nedávno dočetla, že se bude rošit na učňovském školství obor zedník omítkář. A to proto, že na letošní rok se tam přihlásili pouze 3 žáci.
A přitom, když někdo potřebuje sehnat opravdu dobrého zedníka nebo omítkáře, tak aby hledal lupou, protože ti Ukrajinci, kteří to dneska dělají, tak to jsou všechno možné, jenom ne odborníci. Máme odsud cestu ven, píše paní Marie z Moravskoslezského kraje. No, teď otázka, já děkuju paní Marie za dotaz, no ta otázka je pořád to, o čem mluvím, ten systém, že jo, to, aby ten stát věděl, jestli potřebuje zedníky, jestli potřebuje a potřebuje, protože skutečně to, co pracuje na těch stavbách, Ukrajinci nebo jakákoliv jiná národnost, tak to skutečně nejsou odborníci. Jim jde jenom o to, jako jsou to inženýři, doktoři, všechno možný. Jim jde jenom o to, že tady prostě ještě dostanou víc peněz, než na té Ukrajině mají možnost si tady našetřit. Jasně, my bychom tím přece vyřešili spoustu problémů, kdybychom zatraktivnili ten obor. Ale ty lidi se tam hlásit nebudou, dokud bude převis té nabídky na všech úrovních. Na úrovni gymnázií, středních škol, vyšší, než kolik tu máme lidí. Tady nejdřív musí nastat ta konkurence těch dětí mezi sebou, jo? Aby oni si řekli přesně to. Já se chci dostat tam a tak se musím učit, jo? Ano, tohle tady není. Teď je to naopak. Já se někam dostanu. A v nejhorším případě se dostanu na ten učňák. A i na těch učňácích je taková spousta míst, nebo ještě volných míst, že prostě se může stát, že nějaký potřebný obor je zrušený prostě pro nezájem. Další věc je, že například tady v Praze na Jarově je, tuším, že je to na Jarově, obor kamna. A na druhou stranu vy si můžete, četla jsem, tuším někde v Ostravě, udělat roční rekvalifikační kurz. No tak tím přece ten obor naprosto degradují. Ano, je devastovaný. Když vám řeknou, že vy tady musíte 3 roky se učit, abyste byl dobrý kamnář a tady vlastně někde si uděláte roční kurz. A tohle tady funguje ve spoustě oborů, pořád se to povoluje a je to špatně. A tohle píše taky posluchačka Zuzana. Dobrý večer. Dříve byly učební obory prodavač v elektro. Ti prodavači byli odborně vzdělaní a uměli poradit, znali výrobky, které prodávali a znali i jejich úroveň a kvalitu. Dnes, když si jdete koupit kamkoliv nějaký elektronický výrobek a zeptáte se toho podavače, aby vám k tomu něco řekl, tak ve většině případů o tom nic neví. Není to také tím, že se tyto lidé neznalí zaměstnávají a nevyžaduje se odbornost? Ptá se posluchačka Zuzana. Ano, samozřejmě, stoprocentně. Jednak já si nejsem úplně jistá, jak je to teďka s oborem prodavač, ale ano, předtím byly jednotlivé specializace, protože očekáváte od toho člověka, že vám nějakým způsobem poradí a podle mě dneska je tam spousta lidí, i když překvapivě konec konců tihle lidé přece fungují v různých Obě a Hornbach a tak dále, v dalších těchto centrech. No a buď to máte štěstí a narazíte na někoho, kdo se v tom vyzná, anebo vám řekne, je, já jsem z jiného oddělení, jo? No tak tohle všechno by samozřejmě vyžadovalo tyhle kvalifikované profese, ale protože prostě ti lidé jaksi nejsou a to upozorňuji, mám ze zdrojů svého kamaráda, že tam nejsou nějak špatně placeni. Ano. A já vám řeknu osobní zkušenost. My jsme scháněli určitý specifický výrobek v Hornbachu a já jsem se ptal, kde to je, tak mi to řekli, kde to tam je vystavené. A když jsem se ho ptal, aby mi poradil, jak se to přesně používá, tak ten prodavač, nebo
člověk, který tam byl zaměstnán, tak mi řekl, tam to máte napsané, tak si to přeštěte. No a to je přesně ono. A to ještě byl na vás tak hodnej, že vám vlastně řekl, že se v tom nevyzná a abyste si to přečet a nevymyslel si tam nějakou bajku. A to je další problém, že vám tam říkají úplně, úplně nesmyslný ty informace. To je taky. Mám tady další dotaz. Posluchač Jan. Dobrý večer. Už na mateřských školkách a na základních školách se učí sexuální výchova, která vede děti k LGBT a dalším úchylkám. Jak je to na středním školství a konkrétně u vás na učňáku? Ptá se posluchač Jan ze středních Čech. Já děkuji panu Janovi za dotaz. Já si myslím, že na tom učilišti už to není takový problém. Ono de facto, tam se organizují různé besedy a podobně, ale aspoň u nás to funguje tak, že nás do ničeho úplně nenutí, takže záleží na našem, protože tam jsou dva lidé, kteří se starají o chod té školy a je to preventista nějakých patogenních jevů a je to výchovný poradce. Takže to víceméně záleží na tom člověku a protože to není žádný aktivista, tak nemá tyhle sklony zvát tam takovéhle lidi. Na druhou stranu vy nikdy nevíte, koho si objednáte, protože ta přednáška může mít relativně jaksi dobré pojmenování a může se tam skrývat něco úplně jiného. Takže já jsem třeba zažila, kdy vlastně pod nějakou rouškou fungování rodiny a podobně se tam, nevím, když se podíváte, já to trošku přiblížím na příkladu české kinematografie. Jo? Všude vám dneska cpou rozpad rodiny, rozpad vzájemných vztahů, nevěru a podobně. A oni vám tam vlastně pod rouškou toho, že chtějí těm dětem pomoct, jak řešit jejich eventuální problémy s rodiči a podobně, tak se tam nasouvá podobná agenda. To jsem zažila. Skutečně jsem z toho neměla jako dobrý pocit. Ale vy to nevíte. Přesně, to je ono, tam se to, tam různý ty další dotazy ode mě, když jste teďka na to, máme tady pořád zákon o tom, že školství má být na všech úrovních apolitické. Vidíme, že to není dodržované, chodí tam různé neziskovky, třeba Člověk v tísni a kážou takové ty různé bludy, které by vůbec neměly na školství co dělat nebo ve prostorách školy. Jak, paní učitelko, se s tím potýkáte vy jako vaše škola? Já vím, že to je věcí ředitela, ne vaši, ale jak se potýkáte s tou snahou různých neziskovek se tam pod těmito záminkami vecpat a dělat tam nějakou propagaci něčeho, co je v podstatě škodlivé, například podpora života single nebo změnu pohlaví? Víte, tahle odpověď bude velice podobná. Vzhledem k tomu, že už víceméně ti kluci tak nějak mají v tomhle jasno a my do toho nejsme tlačeni, tak se tohle u nás neodehrává. Nicméně, pochopitelně, nějakým způsobem si ten ředitel tu svoji agendu plnit musí. Jo? Takže když to není zrovna LGBT, tak my máme teďka úplně jiný problém. Zabředli jsme do nějakého projektu Evropské unie, takže tam budeme mít nějaké super 4 učebny, které budou všechny počítačové, nějaké vizualizéry a podobné nesmysly. A jako ano, škola se zviditelní, bude mít super technologie, ale tohle jsou technologie pro nějaké, řekněme, grafické školy nebo pro počítačové IT školy a podobně, ale ne pro nás. My tohle nepotřebujeme. Nicméně nějakým způsobem se zviditelňovat budeme, tak náš pan ředitel zvolil tenhle směr. Podotýkám, že se nikoho z učitelů neptal, dokonce se neptal ani našeho ajťáka, jestli je to vhodné, jestli s tím souhlasíme a vlastně
prostě bude to fajn, my se zviditelníme, ale to, že na tom nikdo nebude chtít pracovat, protože i náš vyučující té IT tak řekl, že je to natolik složitá technologie, že je to úplně nad úrovní našich kluků, to je jedna věc. A druhá věc je, není každý učitel ajťák. Podle mě by si každý učitel měl říct, já potřebuju to a to pro svoji výuku. Většina lidí vám řekne, že potřebuje data, projektor, plátno, počítač, konec. Jo? Nepotřebujete žádný 3D vizualizéry a podobné věci. Bohužel na tohle se nikdo neptá. Projekt Evropské unie, dostanete na to grant, proč bychom to nevzali? A pak tam musíte chodit učit. A teďka se ptám vás, pane Kapela, jak by vám bylo, kdybyste měl nějaký svůj styl výuky a oni by vám řekli, ne, vy musíte učit takhle a tady to musíte využívat, ale já to nepotřebuju. A já tam nechci, pardon, ale před těma klukama vypadat jako pako a strapňovat se tam, protože oni na jednu stranu se v těch technologiích vyznají svým způsobem lépe než my. A já to nepotřebuju k tomu životu. Rozumíte? Mě nechci, aby mě někdo nutil učit nějakým způsobem a využívat něco, co já nepotřebuju. Já přece vím, co je pro mě efektivní. A myslím si, že důkazem toho je nějaký penzum maturantů, kteří jsou za mnou, nebo úspěšných absolventů. Tak já v první řadě bych kantora dělat nemohl. Já jsem měl tu možnost, že jsem měl 3 přednášky na vysoké škole. Bylo to na téma literatura a estetika. Bylo to na filologické fakultě. A můžu vám říct, že podle toho profesora, který mě tam poznal, ta profesorka, tak to bylo velice zajímavé, ale sledovalo to 30% dětí, nebo studentů, to už nebyly děti. A těch 70%, těm to bylo šuma fuk, protože z toho nebyla seminární práce. A já se tady ptám, jakým způsobem zaujmout ty děti, teďka odhlídnu od těch projektů Evropské unie, které jsou úplně na nic, ale jakým způsobem zaujmout ty studenty, aby je to učivo začalo bavit, aby je to začalo zajímat. No, já si myslím, že nejlepší je nějakým způsobem jim to přiblížit, že to bude třeba pro ně v životě užitečné. A další věc, moje zkušenost, docela dobrá, je s tím, že začnu mluvit o nějakém tématu, který je pro mě neznámý, nebo prostě španělská vesnice, jak se říká. A tím, že vedu nějaký ten interaktivní rozhovor, a teďka mluvím o tom, že ať už se budeme bavit třeba o těch různých vlasteneckých záležitostech, výročích a podobně, tak prostě je na tom nějak zaháčkovat. Ano. Přiblížit jim to a i formou diskuze. Ty si myslíš tohle, proč si to myslíš, jak jsi na to přišel a tak dále. A spoustu z nich to prostě začne skutečně zajímat a začnou se prostě nějak připravovat na tu diskusi. Jo? To je můj způsob, jak já, když se chceme přiblížit nějakému tématu, tak já třeba říkám, tak hele, pátky, vy jste unavení, tak pátky si dáme diskusní téma, ale pouze v případě, že vy budete na tu diskusi připraveni a budeme diskutovat o tématu, který vás zajímá. A většinou to z té diskuse vyplyne, jaký další téma. Třeba začali jsme se bavit, já nevím, o osvobození, o bombardování Prahy, Plzně, před koncem druhé světové války. Jo? A teďka najednou, jak to, že jsem slyšel tohle, čet jsem tohle, když ono je to jinak. A tohle to se dá asi uplatnit na všechno. My jsme měli takhle podobného na základní škole, učitele, dějepisáře, který nám o té historii, především o antické historii,
hovořil takovým, řekl bych, s takovým zaujetím a skvěle, že aspoň ve mně to vzbudilo celoživotní velký zájem o historii. Takže je záleží na kantorovi. Ale mám tady další dotaz, paní učitelko, od Martina z Prahy. Dobrý večer. Mám středoškoláka na gymnáziu. Učení ho moc nebaví. Když mu říkám, prosím tebe, co by si chtěl v životě dělat, když se neučíš? A víte, co mi řekl? Co bych chtěl dělat? Někam půjdu dělat do nějaké neziskovky, tam mě vemou. Nesetkala jste se také s takovými názory, že půjdou do neziskovek? Ptá se posluchač z Prahy. No, u nás se určitě, každopádně děkuju Martinovi za dotaz, u nás se asi tohle to úplně nestane, takže u nás spíš řeknou, že budou dělat, doplňovat to zboží nebo tak něco a myslej si, jak to bude skvělý. Ale u těch středoškoláků v období, kdy jsem učila na gymnáziu a musím říct, že mě tohle hodně deptalo, tak ano, ale spíš bych to zobecnila s tím, že oni třeba vlastně nemají představu. Oni nevědí, co obnáší práce v neziskovce. Ta představa je, budu mít hodně peněz. Ano, za rozumíte, nic. Já už jsem říkala, že se mi stalo ve třetíku před maturitou, že mě prostě řekl, no, moje plány do budoucnosti. Budu mít hodně peněz, vilu s bazénem, nebudu moc dělat a tak dále. Jak toho dosáhneš? No nevím, asi budu manažer nějaký restaurace. Ale oni vůbec nemají představu, co to obnáší a je tam zase ten instantní zisk. Jo? Nepřemýšlej o tom, vlastní prací si něčeho dosáhnout, ale přemýšlej o tom, jak co nejsnáz se dostat k penězům. Ano, pokud možno bezpracně, že? Tak. Další dotaz. Dobrý večer, paní učitelko, nemáte dojem, že toto vše, o čem si tady povídáte, je vedeno jednou snahou a to je zhloupnutí naší mladé populace a debilizace národa, ptá se posluchačka Jana z Moravy. Zdravím, Janu z Moravy. Ano, už jsem to i řekla, debilizace národa. A podívejte se na to, že se to tady uplatňuje celou dobu. A skutečně to začalo už v těch 90. letech. Konkrétně musím říct, že mě znechutilo v roce 89. První věc byla změnit ruštinu na angličtinu nebo němčinu bez ohledu na to, jestli tu máme proto vychované kantory. Jo? Prostě to vlastně může učit každý. Druhá věc byla redukce osnov, kdy řekli, že třeba se konkrétně už tehdy se to týkalo zrovna období husitských válek a podobně. Kdy to není vlastně potřeba, si učí se tam moc dát a podobně. Ano, není to potřeba učit tak podrobně. Jo? Takže potom rozbourání osnov. Že jo? Nepotřebujeme osnovy, vlastně je bezvadný, když si to každá ta škola vymyslí po svém. Co a jak bude učit. No ale to znamená přece rozbourání školského systému, protože ty školy nejsou navzájem kompatibilní. A to dojde těm lidem, rodičům, který do té doby si říkali, to je svázaný osnovama, oni se musí naučit tohle, tamto. No minimálně na základní škole určitě. Přece základní škola znamená základní znalosti. Tam na základní škole přece jde o to, aby se odlišili lidi, kteří, nebo aby se odlišilo, o co kdo bude mít zájem. Ten bude mít zájem o matematiku, techniku, ten o přírodopis, ten o biologii, chemii a tak dále. Takže tohle se zničilo, ale tím pádem, a to poznali potom rodiče, kteří se přestěhovali, a ani to nemuselo být nějak daleko, stačilo z jedné Prahy na druhou a zjistili, že vlastně jejich dítě se na té základní škole učilo úplně něco jiného než tam. A že má vlastně strašlivé mezery. Ano. A buď to teda musí dovážet to dítě zpátky tam na tu školu,
A nebo si najmout doučování nebo něco takového. Takže to je prostě Bordel. naprostý nesmysl. A mimochodem, teďka nám vlastně slíbili, že udělají národní program vzdělávání, což jsou de facto eufemisticky řečeny ty osnovy. A vidíte to, místo toho není tu žádný program národního vzdělávání. Jenom bylo řečeno, že dojde k redukci. Ano, to K znamená ke redukci snížení úvah. znalostí, samozřejmě, ano. Tak. Takže celou dobu je to o snížení těch znalostí. Pořád nám tvrdí, že děti jsou přetěžované. Další věc je online výuka, připoutání dětí k počítačům. Víte o tom, že ministerstvo už v tom září uzákonilo distanční výuku i pro mateřské školy? No tak to jsem neslyšel, to slyším poprvé. I pro Tak. mateřské školy. Ano, i pro mateřské školy, kde máte povinný jenom ten předškolní ročník, ale co to znamená? Vždyť tam to je o tom kontaktu nebo o Jistě, tom, to že je se tam ty naprostý děti učí nesmysl. Ano, uvolňovat, ano. psát tuškou a podobně. A oni vám řeknou, že distanční výuka i pro mateřské školy. No tak dobře, tak posaďte to dítě v jednom roce na nočník a rovnou mu dejte ten chytrý telefon, ať se tam nenudí. Jo? Ano. Protože jakýkoliv displej znamená roztrhání pozornosti, jo, Ano. zmatení toho dítěte. Na to už jsou psychologické studie. Ano, oni se totiž nenaučí být pozorní. Ano. To je celkem logické. Mám tady dotaz, ten dokonce přišel ze Švýcarska od posluchačky Pavly. Dobrý večer. U nás mám známou, která odešla ze školství, protože čelila od určité části žáků sexuálním urážkám a narážkám. Nemáte taky takový problém, posluchačka Pavla ze Švýcarska? Já tenhle problém nemám, a to z toho důvodu, že jsem učitelka drsňák, jo? Takže si to nikdo nedovolí. A naopak se snažím ty žáky vychovávat k tomu, tím, že mám ty kluky, k úctě k ženským. Ano. Jo, tak jak to bylo, nošení kytiček, mdž, prostě a tak dále. Snažím se jim předávat ty vzory, že když ty se budeš chovat hezky a vezmeš v úvahu, že to není jenom paní učitelka bezpohlavní, ale je to žena, nabídneš jí pomoc něčím a podobně, tak ona to bude kvitovat a bude tě brát jako vychovaného člověka. Ale na druhou stranu určitě je potřeba ty žáky nějakým způsobem usměrnit, protože jo, tohle se děje, ta šikana se děje úplně všude. Ano. A další věc je, že ono je to podporováno, že jo? Protože ten problém je, že dřív, co řekl učitel, tak to bylo svaté. Ano. A v dnešní době nejdřív začnou zkoumat toho učitele, jestli on něco neprovedl, jestli on se chová korektně. No a já na tuhle hru nikdy nepřistoupím. Takže vždycky jim říkám, podívej, škola není demokratická instituce. Škola je autoritářská, takže tady je pan ředitel, pak jsem já a ty jsi až úplně dole. Ano. Uvědom si to. Jo? Možná to pro někoho může znít ošklivě, ale přece ti žáci se musí i do života se musí připravit na to, že oni nikdy kamkoliv nastoupí, tak oni nebudou ty, já si můžu dělat, co chci. Kvůli Vždycky kterým? nad sebou Ano. budou mít nějakou autoritu. A to je další věc, kterou ten systém, to, co nastavili dneska, tak to, co to ruší. A znovu odkazuju na toho, na Ivana Votavu a na to jeho příliš mnoho dobra, protože v tom posledním díle je to úplně super vysvětlené. Dobrý večer, další dotaz. Paní učitelko, nemáte kolikrát čas, chuť, pardon, chuť dát těm vašim žákům pohlavek? Byl jsem kantorem a měl jsem velký problém s těmi drzouny, abych jim jednu nevlepil, takže jsem raději ze školství odešel. Posluchač Pavel se ptá. Tak dobrý večer, Pavle, a děkuji za dotaz.
Podívejte, aby mě zase za to nezavřeli, jo? Já jim někdy ten pohlavek vlepím, ale oni to berou. A není to tak, že by dostali facku přes celou tvář nebo tak, ale oni vidí, že když se k ním blížím a něco je špatně, mobil na lavici a podobný, takže prostě lepnu po té palici. Nikdo se zatím nestěžoval. Tak to buďte no. ráda. Já jsem mě zažil, ne na vlastní kůži, zase jsem to znám z vyprávění, protože se ptám a bavím s lidmi, že v jedné základní škole byl v 8. třídě kluk, jeho tatínek byl velký podnikatel a měl hodně peněz, a co ten kluk si dovolil a šli mu všichni na ruku, protože tatínek školu sponzoroval. Sponzoroval jim, že jim kupoval různé pomůcky, třeba jim tam nechal vybudovat dětské, teda to sportovní hřiště. A pokud by se ten chlapeček doma stěžoval, no tak by penězotok ustal. A takže se tomuhle tomu klukovi dovolovalo všechno a těm druhým nic. No zákonitě to dopadlo tak, že tohohle toho kluka neměl nikdo z těch ostatních spolužáků rád. Myslíte si, paní učitelko, že i tyto případy by měly být nějakým způsobem řešeny? No, hlavně tohleto je přesně ten problém, který by vůbec neměl nastat. Že jo? Ano. Vůbec nějaký, tady je přeci špatně už ten sponsoring od nějakého zřizovatele a podobně, přes který můžou jít nějaký finanční toky. Jo, to si myslím, že je ten první problém. Tahle situace by tady neměla být. Prostě všechny školy by mělo mít pod palcem MŠMT. Tím by se vyřešilo spousta věc, včetně ztrácení peněz, které putují od vlastně ministerstva financí přes MŠMT ke zřizovatelům a tak dále, přes ředitele. Jo, nastává. My přece velmi dobře víme, že tohle mnohoúrovňové řízení je akorát otevřená brána ke korupci. Ano, to je první věc. A druhá věc je, myslím si, že je to na těch učitelích, jaký si nastaví pravidla. Já neříkám, že bych se nikdy nesetkala s problematickým žákem a teďka zase možná můžu říct něco, co se nikomu nebude líbit. Existuje něco jako šikana na ruby? Dá se, všechno se dá otočit proti tomu člověku, který na vás útočí. Ano, dá, ale musí se to umět. A to ty děti mnohdy neumí. To jsou ty věci, které by se měly učit na těch pedagogických fakultách. Jak jednat s takovými lidmi, jak jednat s takovými žáky. Ale tam bohužel se momentálně učí jenom to, jak být hodný, jak jim vycházet vstříc, jak je zaujmout, jak je školárou. Ano, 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 ano. Takže oni mají potom pocit, že vlastně je to všechno pro ně. Nebo oni jsou, jako samozřejmě, že jsou ti nejdůležitější, ale je tam cíl. Cíl naučit je v první řadě naučit, v druhé řadě socializovat a vychovat. A mnozí rodiče si tohle pletou, že prvním cílem té školy je naučit, podmínky k tomu musí vytvořit oni socializací a vychováním těch dětí. Tak, paní učitelko, lepší závěr jsme si nemohli přát. Máme 9 hodin, naše vysílání končí. Já vám tady přečtu ještě poslední SMSku, na ostatní se nedostalo, tak se omlouvám. Napsala to paní Jarmila, která napsala. Dobrý večer, paní učitelko, vy musíte mít svoje povolání velmi ráda. Takových učitelů, jak slyším, je už asi málo, kteří by za povolání kantora dali život. Je to tak? Posluchačka se ptá paní učitelky Cunninghamové. Já vám moc děkuju, paní Jarmilo. Mám. Já si nedovedu představit, že bych dělala něco jiného. A i když nám ten systém momentálně hází jednu překážku za druhou, tak bych to prostě nevyměnila. Někdy se cítím strašně unavená, ale vím, že
Stačí jedna hodina, jedna úspěšná hodina, kdy ty žáky zaujmete a to vás nabije klidně na celý den. To Takže slyším rád. Určitě. Takže to bylo povídání s paní učitelkou Ivanou Cunninghamovou. Já vám děkuji, paní Cunninghamová, že jste si na nás udělala čas, že jsme si pomohli popovídat po další době o školství. A jak vidíme, tak problémů v tom školství je hodně moc, takže doufám, že se někdy dožiju ještě situace, kdy se opět obnoví snaha školských úřadů o vzdělávání mladé generace, což dneska není. Já vám moc děkuju, pane Kapale, za to, že jste mi dal prostor a myslím si, že je strašně důležité, abychom tlačili nejen Tomia, ale prostě celou tu vládu do toho, aby skutečně to školství měla jako prioritu. Protože zatím se pořád říká, že školství je priorita, ale ve skutečnosti je to priorita, co by tunel. A já tady mám teď úplně jinou informaci pro posluchače a především pro všechny posluchače, kteří jsou buď myslivci, nebo členové střeleckých oddílů, nebo účastníci domobran. Vážení, dnes proběhlo zasedání bezpečnostního výboru ve sněmovně. SPD, kde se projednával ten nadstavbový zákon zbraňový. Evropská komise nařídila, že musí být v tomto zákoně zakotveno, že všichni příslušníci členských států NATO a Evropské unie mají v České republice právo požádat o zbrojní průkaz, o školení na získání zbrojního průkazu a koupit si tady u nás zbraň. A SPD dalo dva návrhy. Za prvé, aby to bylo zpřísněné, ale potom ten další hlavní návrh, aby bezpečnostní služky, to znamená BIS, tajné služby, vojenská rozvědka a tak dále, měly povinnost všechny tyto žadatele z členských států Evropské unie, ale i NATO, to znamená třeba Turků, aby měla právo a povinnost prověřit, zdali nemají tito žadatelé o zbrojní průkaz a následnou zakoupení zbraně, jestli nemají napojení na jakýkoliv závadnou organizaci teroristickou nebo jinou, aby se zamezilo eventuálnímu vyzbrojování, říkám, potenciálních teroristů na území České republiky. A představte si, že tento návrh byl zástupci ministerstva vnitra odmítnut, že to tam nechtějí. A já teď apeluju na vás, na všechny, kteří mě posloucháte a jste členy těchto střeleckých organizací, držitele zbrojního pasu. Chtělo by to do pátku napsat co nejvíce dopisů žádajících potvrzení toho návrhu, aby to tak bylo, všem předsedům stran ve sněmovně, které jsou ve sněmovně. Aby to věděli, je ty jejich adresy mailové jsou na internetu, protože až se to bude projednávat v pátek, tento pátek, tak by tam měli být bombardováni ty předsedové, aby to podpořili. Protože co si budeme povídat? Já uvedu příklad, který by mohl nastat. V Německu se nesmí kupovat zbraně. Přijede sem Turek, německý občan, fundamentalistický islámista, tady si udělá zbrojní průkaz, koupí si zbraň a může ji použít i tady, nebo v tom Německu, anebo někde jinde po Evropě díky Schengenu. Ale vina se potom bude dávat České republice, protože ten eventuální potenciální terorista k té legální zbrani došel u nás v České republice. A tak bych vás poprosil,
zdali byste opravdu se nad tím nezamysleli a nepsali maily předsedům všech politických stran, které jsou ve sněmovně, aby podpořili návrh, který by toto v podstatě zamezoval tím, že by se ty tajné služby, všechny tajné služby, měly právo a povinnost těmito uchazeči z jiných zemí než České republiky, aby se s nimi zabývali a zjišťovali. Takže to je mimo. A já bych vás poprosila, pardon, že vám skáču do řeči, pane Kapale, já jsem moc ráda, že tohle to SPD zveřejnila a vím, že tam máme Karlu Maříkovou, která se snaží nějakým způsobem do toho školství a podobně vstupovat, ale já bych strašně moc poprosila všechny lidi, aby sledovali to, co se děje ve školství, protože jak vidíte, pod rouškou se dějou věci. Hmm. A když vám, prosím, nebuďte naštvaní na učitele, protože, jak jsem vám předvedla, tak oni tady říkají, že proběhla veřejná diskuse. Žádná veřejná diskuse neproběhla, ale oni si to jenom dali na Facebook. A takhle to funguje se vším, se všema zákonama. Tak prosím, nebuďte naštvaní na učitele, protože my vždycky k něčemu přijdeme, jak slepí k houslím, a všechno se to přesně jako tohle realizuje ve chvíli, kdy se jede jiná veřejná agenda, kdy je upoutána pozornost veřejnosti na něco jiného a mezi tím se schválí nějaké jiné zákony ve školství, vyhlášky a podobně. Takže to je moje poslední slovo. Já se omlouvám, že jsem vás ještě přerušila, pane Kapole, ale tohle jsem potřeba říct. Takže, vážení přátelé, paní učitelko, děkuji ještě jednou, že jste si nás udělala čas, a to bylo z dnešního vysílání všechno. Přeji vám, aby se vám další pořady Svobodného rádia a dnešní líbily, a zítra od 19 hodin si budeme zase povídat, co se děje zlého v energetice. Bude tady energetický odborník pan Hynek Beran. Takže vy, kteří se zajímáte o to, kolik budeme platit za elektrickou energii a další problémy, tak si to nenechte ujít. Ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji vám všem i paní učitelce Ivaně Cunninghamové dobrou noc.